Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a tentokrát se podíváme na japonský neprémiový tank typ 89 Igochiro, který můžeme teda najít na druhém týru mezi neprémiákama a mezi středníma tankama. Proč se tady na ten tank dneska podíváme? To je snad nejvíc rozbitej tank v této hře, když by se to tak řeklo. Myslím tím rozbitej v porovnání balancování tanků. Protože to, co tady ten tank dokáže, to je neuvěřitelný. A budete asi hodně překvapený některýma parametrama, který se tady dneska dozvíte. Protože většina z vás asi tady ten tank rychle pre-expí, většinou se to dá za dvě, za tři bitvy, možná za čtyři, pre-expit a jít rovnou na třetí týr a nikdo nevidí žádný důvod, proč si tady ten tank nechat v garáži. No já jsem si ho v garáži nechal a nedávno jsem s ním začal trochu víc hrát. Nemám tady ještě tak dobrou posádku, ale opravdu to, co jsem zjistil o tomhle tanku, to je hodně zajímavý a je opravdu hodně dobrý. Je to asi tak, že dokáže otočit i prohranou bitvu. Takže tady ten jeden tank v rukou dobrýho hráče dokáže opravdu celou bitvu vyhrát. Proč si tohle to myslím? To uvidíte sami a navíc na konci uvidíte i povedenou bitvu, ve které se mi dokonce podařilo získat epickou medaili, kterou jsem doteď ještě vůbec neměl. Samozřejmě si to ale všechno projdeme postupně. Začneme u děla, potom se podíváme na pancíř, pohyblivost, maskování a nakonec odhalování. No a na konci si samozřejmě tak nějak to shrneme, řekneme si, co si o tom tanku myslím, no a pak se podíváme na tu bitvu. Ale pojďme už na to a jako vždycky začneme u děla. Děla tady máme teda dvě, přičemž ale to jedno dělo je výrazně lepší, takže pokud si ho vyzkoumáte, tak není žádný důvod řešit, jaký dělo vlastně používat. Teď se podíváme na to nejlepší. Rychlost palby je tady 26 ran za minutu, což by nebylo nic neobvyklého. Mezi druhýma týrama vlastně většina tanků má takovýhle rychlopálky, který střílejí strašně rychle. Takže je to takový běžný. No a s posádkou, kterou tady mám, má nějakých 93%, mám tady vybavení, ventilaci, tak nabíjíme 2,32, což je dost dobrý a samozřejmě teda střílíme hodně rychle. Ale jak říkám, není to nic neobvyklého. Co tu máme dál je průbojnost. Na první pohled se může zdát, že průbojnost je docela slabá, protože na APčku tady máme jenom 30. Což by mohl být někdy problém, pokud bychom potkali třeba H35, tak samozřejmě prostřelit ji není úplně jednoduchý. No ale přeci jenom i ta H35 má nějaký ty slabý místa, kde se prostřelit dá. Pokud teda budeme mezi dvojkama, tak vlastně těma APčkama prostřelíme asi snad všechno. Občas budou samozřejmě problémy, ale tím, že je to rychlopálka, tak nám to zase tak vadit nebude. Pokud se dostaneme mezi trojkový týry, tam ty problémy už budou samozřejmě větší. Teď těch 30 průbojnost často nebude stačit, ale zase je tady spousty tanků, na který to stačit bude. A taky můžeme nabít goldovou munici, která má průbojnost 55, s tím už mezi dvojkama probijeme všechno úplně bez problému, no a mezi trojkama skoro všechno taky. Akorát je tady takový upozornění, goldová munice jsou hity, takže samozřejmě je střílet s tím opatrně. Průbojnost na héčku, na výbušné munici, je 28, což taky není úplně špatný, i když jak uvidíte v té bitvě na konci, zrovna moc se mi nevyplatilo, že jsem tam nabil héčka v jednu chvíli. Ale jsou určitě situace, kdy se to vyplatí. Pokud potkáte tank, který je opravdu hodně slabý. No ale pojďme dál a to na poškození. A tady se dostáváme k hlavní zbrani tohohle tanku. Poškození na ránu je 75. 75 poškození a pohybujeme se mezi dvojkovýma týrama. A nabíjíme 2,32. A to ještě nemám tu 100% posádku. Co to znamená? Znamená to, že poškození za minutu bude naprosto neuvěřitelný a strašně rychle dokážeme vyřadit téměř jakýhokoliv soupeře. Pokud se ale podíváme dál, ještě když půjdeme na poškození za minutu, který samozřejmě bude šílený, tak pojďme se podívat na přesnost. Ta je 0,4. To není zrovna žádný zázrak, ale zase se vraťme k tomu, že na těch druhých týrech většina tanků má docela špatnou přesnost. No a poslední je tady čas zaměření, 2,1. To vůbec špatný není, je to takový nadprůměrný a docela dobrý. No ale pojďme tady doprava. Tady se totiž dozvíte to, co je na tomhle tanku tak šílenýho. A to je poškození za minutu. 1940. Přičemž kdybych měl 100% posádku, tak by to byly 2000. 2000 poškození za minutu na dvojkových týrech. Ty tanky na těch druhých týrech mají kolem 200 HPček, většinou méně jak 200, třeba 150. A vy máte poškození za minutu 2000. Pokud byste teda pořád stříleli a prostřelovali a samozřejmě trefili po každý, tak dokážete téměř celý tým zničit za jednu minutu s tímhletím dělem. Což je neskutečný. Opravdu, uvidíte i v té bitvě, to dělo je naprosto šílený. Pokud se teda podíváme na to, s jakou teda tu máme přesnost, s touhle posádkou, co tu mám, dobře, není to moc dobrá posádka, ale nevadí. Přesnost 0,39, vylepšilo se nám to trochu a
je to taky znát docela, jako jo, takže ta přesnost je docela dobrá, na ten dvojkový týr je to i znát potom. Ale to jsme si teda prošli tělo, který je opravdu úžasný a dokáže strašně moc. Pojďme dál, a to na pancíř. Tady můžeme vidět, že HPček máme 200, což na dvojkovém týru je strašně moc, protože vydržíte spousty ran. Samozřejmě teda Igochiro je dost veliký, takže se docela lehce trefuje, ale i tak vydržíte hodně a můžete spoléhat na ty HPčka. Potom je tady pancíř, ten je bohužel trochu slabší. Pancíř na korbě zepředu 17, z boku 15 a zezadu 15, na věži potom 15 zepředu, z boku i zezadu. Takže vlastně ten pancíř je opravdu hodně špatný a pravděpodobně vás po každý prostřelej. Pokud vás náhodou někdo neprostřelí, tak jste měli spíš jenom štěstí. Na pancíř teda nespolehejte, pokud hrajete tady s tím tankem, spolehejte jenom na ty HPčka. A na to výborný dělo. Pojďme dál, a to na pohyblivost. Jak asi už některý z vás tušej, vzhledem tomu, že tady ten tank je takový veliký, tak ta pohyblivost nebude zrovna žádný zázrak. Bohužel je to tak. Maximálka je 25 km za hodinu, což na těch dvojkových týrech zase je to dost špatný. No a výkon motoru je celkem málo, takže samozřejmě i to zrychlení není zrovna úžasný. Samozřejmě rychlost nejlíp uvidíte zase v bitvě potom. Ale už teďka se nám tak nějak rýsuje, jakým způsobem tady ten tank hrát a jakým způsobem využívat toho úžasného děla. Pojďme ale se podívat ještě na další parametry, které ještě můžou něco změnit, a to na maskování. Tady můžeme vidět, že hodnoty maskování jsou docela vysoký, ale mám tady i maskovací síť. Upřímně si myslím, že tady ten tank se dá hrát i na to, že budete stát někde vzadu v keři a budete střílet z dálky. Je tady ale pár problémů. Samozřejmě je to trošku slabší průbojnost, to znamená, že docela často třeba neprostřelíte. Ale zase na těch druhých týrech spousty tanků má téměř nulový pancíře, takže tam to nevadí. Pokud ale tam bude něco víc pancéřovaného a vy budete střílet na dálku na ten tank, tak ho neprostřelíte samozřejmě. No a je tady ještě jedna věc. Tady ten tank, když vystřelí, tak ta střela letí takovým obloukem jakoby. Což je výhoda, pokud budete střílet na dálku, protože pokud budete střílet na velikou dálku, tak můžete střílet při určitém pohledu vlastně lehce za kopec. Ono to bude vidět i v té bitvě, kterou si potom ukážeme trochu, jenom tak jako mírně to bude vidět, že jsem tam střílel přes takový barikády nebo co to tam je. Takže uvidíte sami, jak to funguje, pokud si toho všimnete, ve kterou chvíli jsem to používal a jak jsem to použil. No ale maskování je teda docela dobrý, ale zase chtělo by to ještě vylepšit tu posádku a potom by se opravdu to dalo pěkně zahrát na to, že budu někde vzadu v keři. Zase je tady potřeba dát si pozor na to, že ty dvojkový týry se nedostávají moc často na mapy, kde byste mohli maskování využívat. Takže většinou budete spíš někde vepředu a budete muset spolehat na ty HPčka, když tady tím tankem budete hrát. No a poslední, co tady máme, je odhalování. Tady můžete vidět, že dohled mám 317 metrů. Což mi přijde jako docela dobrý, zvlášť když tady zase ta posádka není 100%, pokud by byla 100%, měl bych tady 327, no a v základu to má 320. To je docela dobrý, na dvojkovém týru všechny ty tanky mají takhle slabý dohled, takže ono těch 320 je docela dobrý. Zase chtělo by to ještě trochu vylepšit. No a dosah rádia je 310, to už je ale trochu slabší, přičemž v základu je to jenom 300, takže tady na to pozor. To rádio je fakt hodně slabý a docela často se bude stávat, že neuvidíte ani všechny spojence na mapě. Pokud byste tady ale měli dobrou posádku, což si myslím, že stojí za to starým tím tankem hrát a vylepšit si tady posádku, tak potom byste si mohli zlepšit i ten dosah rádia. Později to mám vlastně i v plánu udělat a je dost pravděpodobný, že pokud se mi starým tím tankem povede ještě nějaká úplně šílená bitva, tak se k tady tomu tanku ještě vrátíme. Tak to jsme si prošli tak nějak celkově ty parametry a pojďme tak nějak si to shrnout, jak starým tím tankem vlastně hrát a jestli bych vám ho doporučil. No, já bych vám ho rozhodně doporučil. Tady ten tank je totiž naprosto výborný a myslím, že si s ním užijete spousty zábavy, pokud ho zkusíte. Navíc to je dvojkový tier, takže stojí vlastně jen pár kreditů a VXP se dá hnedka. Takže doporučuji tady ten tank zkusit. Pokud ho zkusíte, tak mi potom napište i do komentářů, jak se vám s tím tankem hraje a co si o něm myslíte. Ale ještě je tady jedna věc, na kterou je třeba dát si pozor. Opravdu viděl jsem i, že na tom tanku je potřeba mít trochu lepší posádku. A potom to bude úplně masakrující. Takže dejte tomu čas, dejte třeba víc bitev si s tím, nesuďte ten tank vlastně podle jedné bitvy. No a jak tady s tím teda hrát? Těch možností je hodně. Samozřejmě musíme to přizpůsobit těm nízkým týrům. Potkáváte soupeře, který mají buď houfnice, takže vás můžou zničit na jednu ránu, nebo potkáváte soupeře, který mají kulomety, na ty je taky potřeba dát si hodně pozor, a nebo potkáváte soupeře s normálním dělem. No, v případě, že potkáte soupeře s kulometem, snažte se držet se od něj co nejdál, aby se k vám nedostal, protože tím, že nemáte ten pancíř, tak on by vás zničil strašně rychle. A vlastně to samý platí i pro houfnice.
Spolehejte na to, že vaše dělo je docela přesný a vy ten tank, který bude mít třeba tu houfnici, když potkáte, tak ho můžete zničit z dálky. Nemusíte se k němu až tak přibližovat. Navíc pokud potkáte nějaký tank s houfnicí, tak na těch nízkých týrech je to vždycky tank, který má slabý pancíř. Takže opravdu, držte se co nejdál od těchto těch tanků. Potom, když narazíte na tank s klasickým dělem, tak ono vlastně stačí na něj vyjet a rozstřílet ho, protože to, jak rychle střílíte, je fakt šílený a myslím, že ani nepochopí, co se děje. Rozhodně bych doporučil tady ten tank hrát, ale spíš jako takovej podpůrnej. Protože když se budete držet úplně vepředu, tak prostě budete prohrávat na ten pancíř. Pokud se ale budete držet za spojencema a budete je podporovat tímhletím dělem, tak můžete opravdu vyhrát bez problému celou bitvu. Což je až opravdu divný, jak takovýhle nevybalancovaný tank může být ve hře. Nebo aspoň já si myslím, že je prostě nevybalancovaný. Samozřejmě je spousty dalších výborných dvojkových týrů, ale tady ten se opravdu řadí mezi těch pár nejlepších. A taky si myslím, že pokud budete za spojencema a budete je podporovat ze zadu, tak možná, že budou docela překvapený, že máte lepší dělo než oni. Tady ten tank je opravdu strašně podceňovaný, strašně moc lidí mu nevěnuje žádnou pozornost, jenom protože to je dvojkový týr, ale přitom je to opravdu úžasný tank a zábavný hlavně na hraní. Opravdu doporučuji vám ho zkusit. Teď už se ale pojďme pojat na tu pojedenou bitvu, abyste viděli, že opravdu tady nemluvím jenom o nějakém tanku, který by byl špatný a dělám tady něco z něj, co není. Uvidíte sami v té bitvě, kterou si teďka ukážeme. Musím se teda omluvit, že zase není to komentovaná bitva, je to jenom prostě takový na ukázku. Komentované bitvy budou, ale uvidíte trošku, jakým stylem to udělám. Nebudu komentovat přímo svoje bitvy, ale budu potom komentovat třeba vaše bitvy, když mi pošlete nějaký záznamy. Ale to až později, uvidíte sami, až na to vydám video. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud se vám tohleto video nelíbilo, tak dejte dislike. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvinout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet, nezapomeňte se přidat na facebookovou fanpage, která bude v popisku, a napsat samozřejmě nějaký superový komentář, protože já si všechny komentáře pročítám, i když si třeba myslíte, že ne, tak opravdu to pečlivě procházím, protože mě to opravdu baví. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau. ようだ。貫通しなかったぞ。装甲貫通。貫通しないだと。跳ね返されたようだな。 装甲が強いようだ。貫通しなかったぞ。いいぞ。当たったぞ。やったぞ。敵車両撃破確認。いいぞ。よし、次の敵を探せ。
射撃目標を探すぞ。いいぞ。やったぞ。敵車両撃破確認。ナイスショット。聞いてるぞ。どんどん撃ち込め。砲弾直撃。貫通しないだと。跳ね返されたようだな。敵車両撃破。